Ahoj všichni, vítejte u nového videa. Dnes se budeme bavit o hudbě, z čehož mám velkou radost, protože já bych se o hudbě, ať už jakýkoliv, mohla bavit hodiny a hodiny, ale nebojte se, toho vás dneska ušetřím, budu se krotit a budu se držet tématu. Dnes se budeme bavit o Robertu Johnsonovi, který je považován za jednoho z nejlepších bluesových umělců. Byl to hudební génius, který ovlivnil generace a generace umělců, kteří přišli až po něm. Není bluesová ani rocková melodie, která by neobsahovala akordy, se kterými přišel jako první právě Robert Johnson. A to i přesto, že za svůj život nahrál pouze 27 skladeb. O Robertu Johnsonovi se toho nikdy moc nevědělo, byl velmi záhadný, obestřený tajemstvím a dodnes kolem něj panuje jakási aura neznáma a možná právě proto se s ním spojují nejrůznější příběhy a legendy. A mě tyhle legendy spojené s hudbou a s hudebníky přijdou neskutečně fascinující, takže když jsem se doslechla o Robertu Johnsonovi, tak jsem hned věděla, že o něm chci natočit video. Takže pojďme na to. Robert Johnson se narodil ve městě Hazlehurst v americkém státě Mississippi někdy kolem 8. května 1911. Přesné datum jeho narození není známo, protože dodnes nebyl nalezen jeho rodný list. Jeho matka se jmenovala Julia Major Doddsová a byla vdaná za místního bohatého tesaře a farmáře Charlese Doddse, se kterým měla ještě před Robertovým narozením 10 dětí. Ovšem Charles se ještě před Robertovým narozením dostal do problémů s místními bílými farmáři a majiteli půdy, kteří mu samozřejmě jako Černochovi nepřáli jeho úspěch. Bavíme se o době, kdy ještě ve velké míře panovala rasová nesnášenlivost, zejména pak právě v Mississippi, takže Charles musel město opustit, aby nebyl lynčován, utekl do Memphisu, kde si dokonce i změnil své jméno. Nicméně svoji ženu Julie nechal tam, kde byla, a protože byla opuštěná a sama, tak se zapletla s místním dělníkem Noahem Johnsonem, který, jak už asi tušíte, byl Robertovým biologickým otcem. Robert se narodil do malého dřevěného domku, ale od narození byl neustále stěhován z domu do domu, od Memphisu přes deltu Mississippi až po Arkansas. Jeho biologický otec s ním nežil, Robert nikdy neměl stabilní prostředí, stabilní domov, nikdy neměl otce, který by ho přijal takového, jaký byl. Když mu byly 3 nebo 4 roky, tak dokonce odešel na nějakou dobu do Memphisu za Charlesem Doddsem, který se tehdy už ale jmenoval Spencer, a v tom velkém městě se Robertovi otevřel úplně nový svět. Začal tam chodit do školy a objevil hudbu. Jeho starší bratr ho také učil hrát na kytaru, ale po několika letech se Robert vrátil do delty, do města Robinsonville za svou matkou a jejím novým manželem Dustym Willisem. Robert už ale byl políben hudbou. To bylo to, co ho zajímalo. V žádném případě nechtěl pracovat na poli. Jeho otčím pachtýř ho měl údajně být a týrat právě proto, že Robert odmítal práci na poli. Robert chtěl být volný, nechtěl se připoutat k pluhu a nechat se odírat. Ovšem v té době neměli černoši moc na výběr, bylo to buď pole, nebo prakticky nic. Roberta ale napadlo, že by se mohl živit hudbou. Přijít na pole, zahrát tam lidem, kteří tam pracovali, a vydělat si třeba niklák. Za Robinsonvillem byly plantáže Villa do Kerryho, kde se pracovalo celý týden. Žádná rádia, žádná zábava, ale o víkendu tam vždy vystupovali hudebníci. Pro zotročené lidi to byl balzám, byl to jejich únik od těžké práce, od těžkého života. Když se zeptáte věřících, odkud přišel blues, tak vám řeknou, že z kostela. To ovšem není pravda. Blues vznikl na poli. Na polích se hrálo na nástroje, hrálo se tam na kytaru, hrálo se tam na harmoniku, zpívalo se a nikdo nehrál blues tak jako lidi v Mississippi. Ti už tu hudbu prostě měli v sobě. Když ale hudebníci hráli lidem na poli, tak za to většinou nedostali zaplaceno. Ti lidé neměli prostě peníze, kterými by jim mohli za tu hudbu zaplatit. Ovšem lidé z města peníze měli. Takže když jste se v té době chtěli živit hraním hudby, tak jste prostě museli jezdit od města k městu autobusem, vlakem, chodili jste po ulicích, tak abyste se dostali tam, kde jste mohli dostat za hudbu zaplaceno. Na rohu ulice, do hospody, kdekoliv, kde bylo publikum. Hospody většinou bývaly na kraji města, kam se černí lidé mohli chodit bavit, tancovali, pili pivo, sázeli, hráli hudbu a vše dělali společně jako komunita. Robert hrál všude, kde se ve městě dalo,
a pak zase sednul na vlak nebo na autobus a jel zase do dalšího města. Byl to mladý černý kluk, který se živil hraním a potuloval se od města k městu sám a že to tehdy bylo fakt nebezpečný. Pro černocha bylo tehdy Mississippi jedno z nejnebezpečnějších míst na světě a to nebylo žádné tajemství. Obecně se vědělo, jak se v Mississippi chovali k černým lidem. V deltě Mississippi se lynčovalo víc než kdekoliv jinde na světě. Černí lidé, kteří žili výše na jihu, v Karolíně, ve Virginii, většinou od svého pána slyšeli: nechováš se dobře, půjdeš do Mississippi, prodám tě a skončíš v deltě. Odpovědí na to většinou bylo: dělejte se mnou, co chcete, ale tam mě neposílejte, hlavně ne do Mississippi. Většina lidí ve městech navíc byli křesťané a považovali blues za ďáblovou hudbu. Každou neděli ráno byla v kostele bohoslužba, ale kostel byl prázdný, byly tam jenom ženy a všichni muži byli v hospodě, kde se hrálo celou noc. Takže si kazatel nic nevydělal. Takže samozřejmě začal kázat o tom, že blues je ďáblova hudba. A ten, kdo poslouchá ďáblovou hudbu, přijde do pekla. Někoho pořezali, někdo se porval, cokoliv špatného se stalo, vždycky za to mohla ďáblova hudba. Když bylo Robertovi 18 let, tak se zamiloval do teprve 15leté Virginie Trevisové, zatajili svůj věk a vzali se. Její rodina byla samozřejmě velmi křesťansky založená, stejně tak jako většina lidí v komunitě na plantáži. Robert Virginie přísahal, že se vzdá hudby, že se stane farmářem, budou spolu žít na plantáži a on tak bude dobrým manželem, později otcem. Přestěhovali se tedy na plantáž a žili tam. Virginie brzy otěhotněla a když měla těsně před porodem, tak se vydala ke své babičce, aby tam porodila. Robert se rozhodl, že využije toho, že Virginie je pryč a že se zase vydá hrát. Rozhodl se, že projde stará známá místa kolem Mississippi s tím, že se vrátí domů včas, tak, aby přivítal svoji ženu a dítě doma. To už ovšem Robert nestihl. Virginie i dítě zemřeli při porodu a když se Robert vrátil domů, tak už byli oba pohřbeni. A její rodina samozřejmě Roberta vinila za její smrt. Virginie zemřela proto, že Robert hrál ďáblovu hudbu. Po této tragédii se Robertův život výrazně změnil, oddal svůj život hudbě, nestačilo mu se jí pouze živit, ale chtěl být velkou hvězdou. V červenci roku 1930 se do Robinsonville stěhuje Son House, jeden z průkopníků blues. Son byl o něco starší než Robert a tehdy už byl uznávaný jako hudebník. Robert všude prohlašoval, že chce být právě jako Son, nicméně hraním na ulicích si stále vydělával pouze nějaké drobné nikláky. Chtěl se dostat na novou úroveň, chtěl začít hrát v hospodách, kde se vydělávaly úplně jiné peníze. Robert poměrně dobře hrál na harmoniku, nicméně hrát na kytaru se podle všeho teprve učil. Chodil se dívat na Sona House a dalšího hudebníka Willieho Browna. Pokaždé, když přestali hrát a odložili kytaru někam do rohu, tak on na tu kytaru se snažil hrát a otravoval tak lidi kolem a všichni mu říkali, aby tu kytaru odložil, že to lidi akorát otravuje, že mu to prostě nejde, že se to nedá poslouchat a toho zřejmě naštvalo, prohlásil: já vám ukážu. A asi na rok odešel z delty Mississippi a dodnes nikdo přesně neví, kam šel a kde přesně celou tu dobu byl. Pak jednoho večera hrál Son House a Willie Brown v jedné hospodě v Banksu v Mississippi a do dveří vešel Robert Johnson. Všichni si z něho udělali srandu, říkali, že jde zase mučit lidi svým hraním, ale on jen řekl: dejte mi šanci. A oni mu tu šanci dali. Natáhl na svou kytaru o 1 strunu navíc, takže ze 6strunné udělal 7strunnou kytaru, což nikdo předtím ještě neviděl. A když začal hrát, tak všem spadla brada a všichni tam jenom stáli s otevřenou pusou. Hrál způsobem, který nikdy neslyšeli, jako z jiného světa. Předtím nedokázal udržet melodii, v jednu chvíli byl průměrný až špatný kytarista, pak na rok odešel a najednou přehrál všechny. Byl skvělý, dělal s kytarou věci, které neuměli ani ti, od kterých se předtím učil. A tehdy začal mýtus o tom, jak se Robert mohl tak rychle zlepšit. Podle legendy šel Robert na rozcestí, padl tam na kolena a podal svoji kytaru ďáblu. Ďábel mu tu kytaru naladil a než mu ji vrátil, tak řekl: když si ode mě tu kytaru vezmeš, tvoje duše bude má. Chceš jí? A Robert si tu kytaru vzal a
tak prodal svoji duši ďáblu. Příběh Roberta, který se vydal na rozcestí smlouvat s ďáblem, pravděpodobně odráží tradici afroamerického folkloru hoodoo, afroamerického stylu magie. V hoodoo jsou příběhy lidí, kteří se vydají na rozcestí a setkají se s jakousi entitou, která nabízí určité znalosti. Hoodoo se bralo jako způsob, jak něco ovládnout ve světě plném násilí a omezených možností. Hoodoo dávalo lidem jiné možnosti života v tomto světě. Musíme také myslet na to, že jsme jen jednu generaci od doby otroctví. Robert měl písničku Hellhounds on my trail, tedy Pekelný pes na mé stopě, kde mluvil o jakémsi horkém prášku u svých dveří. Afroameričané mluví o horkém prášku jako způsobu, jak se vyhnout honícím psům. Pekelný pes na mé stopě byl také výraz, který by použil někdo, kdo unikl lynčování. Vzpomeňme si na Robertova očima Charlese Dodse, který unikl lynčování. Možná je to jakýsi odkaz na nějaké to psychologické trauma z toho, že lynčování je vždy na blízku, vždycky je možné a není před ním úniku. Tyto Robertovy písně s odkazy na hoodoo k černochům promlouvaly o realitě jejich světa. Tito lidé v těch písních nacházeli sílu. Spojení Roberta Johnsona s hoodoo a užívání odkazů na ně v jeho textech mu dodalo sílu. Mýtus o rozcestí dokázal lidi vždy upoutat. Těžko říct, kdo s tím poprvé přišel, jak tahle legenda vznikla. Pravdou ale je, že Robertův úžasný přerod se dá vysvětlit i jinak a nutno podotknout, že tento příběh je poněkud důvěryhodnější a dá se mu snadněji uvěřit. Když Robert odešel z Delty, tak se vrátil do svého rodného města Hazelhurst a snažil se najít svého biologického otce Noaha Johnsona. Při tomto hledání ale našel svého učitele Ika Zimmermana. Ike byl známý po celé jižní Mississippi jako nejlepší kytarista. Říká se, že Ike a Robert chodili na jeden hřbitov nedaleko Ikeho domu, pár mil jižně od Hazelhurstu a tam cvičili. Ike Roberta učil vše, co věděl o hraní na kytaru. Někdo říká, že Robert pilně dřel a zkoušel s Ikem a tím se tak zlepšil. Pro jiné ale to samotné hraní na hřbitově pouze podporuje tu legendu, že Robert prodal duši ďáblu. Robert měl úžasnou techniku, byl velmi chytrý a velmi si chránil, co a jak dělá. Když viděl, že ho někdo sleduje, tak se buď otočil zády, anebo prostě přestal hrát. Robert nahrál celkem 29 písní pro American Record Company a v oblasti Delty začal být populární. I když měl velký úspěch, část jeho já si přála normální život. Některé zdroje uvádějí, že se v roce 1931 podruhé oženil s Colette Craftovou, ale i ta bohužel brzy po svatbě zemřela. Poté potkal Virgie Keynovou, byla to ještě školačka, ale brzy otěhotněla. Robert jí přemlouval, aby s ním odešla, nicméně ona pocházela z velmi křesťanské rodiny a její rodina samozřejmě řekla, že s Robertem nikam nepůjde, protože hrál ďáblovou hudbu. Jeho syn Claude Roberta viděl jen dvakrát, nikdy ani neměl šanci s ním mluvit. Když ho Robert přišel navštívit podruhé, tak bylo Claudovi asi 7 let a díval se z okna a jeho dědeček, otec jeho matky, ani nedovolil Robertovi, aby se potkal se svým synem. Robert tam tehdy nechal nějaké peníze pro svého syna, chtěl se zachovat správně a pak odešel a pak už ho Claude nikdy neviděl. Robertův život byla jedna velká tragédie, přišel o 3 ženy a všichni to dávali za vinu hudbě, kterou hrál. A tak svůj život stočil k pití a svádění žen. Cestoval z jednoho malého města do druhého, hrál po hospodách a vydělával si tím. Rád pil hodně whisky a koukal po ženských. Jeden večer v roce 1938 dohnal Roberta jeho životní styl. Hrál tehdy v jedné malé hospodě u Greenwoodu v Mississippi a vědělo se, že má jakýsi poměr s manželkou jednoho z lidí, kteří v té hospodě pracovali. Tehdy mu tam přinesl někdo láhev whisky, která měla roztržený kolek. Někdo se pokusil mu láhev z ruky vyrazit, ale Robert jen řekl, nikdy mi nezkoušej vyrazit láhev za $7 z ruky, a láhev vypil. Pití bylo otrávené. Někdo tvrdí, že to byla ta žena, se kterou měl Robert poměr, jiní tvrdí, že to byl její manžel, další pak zase tvrdí, že to byl hostinský. Jediné, co bylo jisté, je to, že v láhvi byl jed. Robert se sesunul na židli, lidi mu nutili další pití a on dál hrál. Ale pak už nemohl. Podle všeho trvalo téměř 3 dny, než zemřel, bylo mu hrozně zle a hodně trpěl. Ten, který mu dal jed do whisky, zůstal na svobodě, nějak se to tehdy nevyšetřovalo, nikdo na to netlačil, protože Robert hrál konec konců
ďáblovu hudbu. Robert Johnson byl legendární bluesman, byl tak trochu rebel, hrál podle vlastních pravidel a nakonec za to zaplatil. Pro lidi, kteří věřili v legendu o rozcestí, byla Robertova smrt splaceným dluhem. Za skvělé hudební schopnosti zaplatil životem. Robert Johnson byl jedním z prvních členů 27 Club, tedy klubu 27, což jsou umělci, kteří zemřeli ve věku 27 let. Jsou mezi nimi třeba Janis Joplin, Jim Morrison, Amy Winehouse, Jimi Hendrix, Kurt Cobain. Mnoho lidí si myslí, že všichni tito umělci museli podepsat nějakou nadpřirozenou smlouvu, když byli tak nadaní, tak mladí a pak tak rychle odešli. Je to taková zvláštní náhoda, ne? Že všichni tihle mladí nadaní umělci odešli ve stejném věku. Jsou prostě věci, které se nedají vysvětlit, které se nedají pochopit. Robert Johnson byl výjimečně talentovaný, byl nadaný a tak trochu nevyrovnaný, což je slyšet i v jeho hudbě. Něco se v jeho životě nepovedlo, stočilo se špatným směrem, stejně tak jako u ostatních lidí z klubu 27. Těžko říct, zda měli členové klubu 27 dohody s ďáblem, ale jisté je, že všichni jsme v jistých situacích na rozcestí a sami si můžeme vybrat, kolik chceme obětovat, abychom dosáhli velikosti. A to byl příběh Roberta Johnsona a legenda spojená s jeho neskutečným talentem. Dejte mi vědět do komentářů, jak se vám video líbilo a já se na vás budu zase těšit u dalšího videa. Mějte se krásně a dávejte na sebe pozor. Čau!